Dnešní téma máme taky velmi zajímavé, protože máme v pytlíčku dáreček číslo 2. A tento dáreček číslo 2 je aromaplacka. Nebo destička, nebo jak se tomu říká. Tato aromaplacka je na eterické oleje. Jako aromaplacka, aroma znamená samozřejmě aromaterapeutická placka nebo destička, je z neglazurované keramiky. Tím pádem, když na ní kápnete nějakou kapku eterického oleje, ano, prostě otevřete, kápnete, ano, nějakou směs, pokud možno, tak potom ji můžete dát někam do prostoru a tato se bude vypařovat. Můžete si ji dát kam chcete. Výhodou tady té aromaplacky je to, že když ji budete mít třeba u postele, nebo někdo si ji třeba dává v ložnici třeba za matrác a tak, tak výhodou je, že pokud kapete eterické oleje na postel, aby vám to jakože vonilo, a ještě k tomu máte třeba mazlíčky nějaké domácí, ať už jsou to děti nebo zvířátka, tak, nebo i vy sami, tak pokud třeba kápnete někam na polštář nebo prostě někam do frekventovaného vašeho místa a dotknete se tváří, tak můžete dostat alergii na třeba, nebo se můžete osypat, může to nějak integrovat, může to mít nějakou interakci, vlastně ten eterický olej s vaší pokožkou a můžete se prostě nějakým způsobem třeba ohodit, očervenat a tak dále. Když to budete mít na aromaplacce, destičce nebo jak se to jmenuje, tak je to bezpečné. Někdo si to třeba kápne a dá si to třeba do šatníku. Ano, tady tato aromaplacka, doufám, že mám zase zvuk v pořádku. Vidím jeden komentář, který tady samozřejmě nevidím a mobil tady nemám, takže budu věřit, že je všechno v pořádku. Takže tato aromaplacka totiž vznikla tak, že původně mě požádala o spolupráci spisovatelka Veronika Martinková, která napsala a píše kriminální příběhy. A do své pořadí třetí knihy chtěla právě svoji třetí knihy s názvem Vina a trest, ano, tady je ta knížka, tak chtěla prostě namíchat nějakou vůni. Ano, původně chtěla, aby se ta vůně jmenovala vůně mrtvoly. Ano, přesně tak. Ale po konzultaci jsme ji nazvali vůně po životě. Ano, protože přeci jenom v kriminálce se vraždí, že ano. Musím říct, že toto v této chvíli, v tomto roce, je její třetí kniha. A já si myslím, že díky ní já vydám taky nějakou knihu, protože je ohromnou inspirací. Všechny ty tři knihy jsou opravdu úžasné a já musím říct, že tady tuhle tu knihu, já jsem se od ní nemohla odtrhnout, já jsem četla, jo, už bylo prostě po půlnoci, jo, já jsem už to jako mžura jedním okem, ale nemohla jsem se odtrhnout. Fakt jako dobrý. A už jí vyšla čtvrtá kniha. Takže k této knížce právě bylo, nebo můžete u ní zakoupit vůni s názvem Vůně po životě na této aromaplacce. Ano? Protože ona si jako představovala, jakože si otevřete tady tu knížku, otevřete, jako rozbalíte si tady tu vůni, ano, a ta vůně musí být na něčem nesena, takže mě inspirovala a já jsem vlastně díky tomu si poprvé v životě udělala něco se svým logem, ano, a vlastně a ta aromaplacka je samozřejmě úžasná, ano, a vlastně položíte si to na stoleček, otevřete si knížku, jakoukoliv, ano, a prostě ona se, ta vůně, velmi půvabně a jemně, pomalu vypařuje do okolí a pokud je vám ta vůně samozřejmě příjemná, tak vás to ovlivňuje a je vám ohromně dobře. Ano. Co se týče symbolu na té placce, tak to je symbol kopretiny. Ano, protože kopretiny v řeči rostlin symbolizují nové začátky, znovuzrození.
Ano, symbolizují lásku, jo, má mě rád, nemá mě rád, víte, jak to vždycky, jo, symbolizuje veselost, krásu, čistotu, jo, když se na ní podíváte, nevinnost, naději, náklonnost, anděle, ano, mám za sebou ty kopretiny, to je prostě jako, jako křídla andílku, to se sice vypadalo jako nějaký dobře havran třeba, jo, ale prostě je to, kopretina je prostě nádherná, ona ve spiritualitě totiž představuje jako víru a věčný život, ano, patří do čeledi asteráce, což z latinského slova je v překladu, ten aster znamená jako hvězda, ano, my v labirintu duše probíráme astry, hvězdy a podobně v mém online kurzu Labirint duše, energie od Ksenie. A vlastně ta kopretina, která patří i do čeledi asteráce, to znamená, že ona je vlastně taková hvězdná, je spojená s originalitou, proto je vždycky ten žlutý čudlík, to žluté lůžko v té kopretině, ano, že to je vlastně ta žlutá, ta vaše originalita, ta třetí čakra, solar plexus, solar, slunko, žluté slunko, ano, které má svými paprsky, my máme svými paprsky vlastně nějakým způsobem působit na ten svět čistě, nevinně a vždycky, když něco, já nevím, to mám říct slušně, posereme, ano, prostě když něco prostě se nám v tom životě pokazí, ano, tak, že máme, že je všechno v pořádku, že prostě máme tady ten nový začátek, jo, protože ona představuje jako duchovní symbol, ona představuje nový začátek, ano, který přichází, přátelé, s každým novým dnem, ano, a připomíná nám tu krásu, asi způsobem i jednoduchost toho života, protože život je jednoduchý, my si ho děláme složitý, ano, samozřejmě jsou tady záležitosti finanční, bezpečí a tak dále, které my třeba nemůžeme ovlivnit, ale pokud my věříme v hvězdy, pokud my věříme ve svůj osud, v to, že nás ten vesmír, že nás vesmír miluje, Bůh, život, že nás andělé ochraňují, což je symbol kopretiny, ano, tak se nám žije hezky, ano, protože o kopretině se taky říká, že ona symbolizuje pravdu a poctivost. Ona nás vyzývá, abychom byli pravdiví sami k sobě, k ostatním. Jo, nese prostě poselství, naděje, povzbuzuje, jenom když se na ní podíváte, jo, tak ona povzbuzuje prostě k přijetí té změny, aby jsme prostě někam jako těma lístečkama, jo, tady taky, jo, prostě, aby jsme prostě se někam posunuli, ano, a hlavně teda, pokud my se budeme posouvat duchovně, spirituálně, nějak duchovně, znamená třeba myšlenky, nemusí to zrovna znamenat, že budete 24 hodin v tureckém sedu zpívat Ano, to můžete, samozřejmě, pokud vám to udělá dobře. Já jsem v meditaci, v masážích kolikrát celé dny a tady v lese úplně, ano. Nicméně je to duchovní cesta jsou naše myšlenky. Všimněte si některé fanatiky nebo poblbané lidi, kteří jejich myšlenky jsou natolik ustrašené a až jsou odstrašující. I ti lidé, prostě, že se s něma setkáte a najednou pocítíte strach. Jo, člověk má sám ze sebou, co dělat v tom životě a teď přijde ještě nějaký duchovní, ano, v uvozovkách. Jo, teď vám tam začne vykládat nějaké ty svoje pravdy a vy se zhroutíte, omdlíte prostě. Jo. Jako tak prosím, pěkně, to není žádný duchovní. Jo, to je nějaký prostě člověk, který si potřebuje uspořádat ještě duchovně a spirituálně své myšlenky a zkouší to třeba přes vás. No? Takže ta kopretina teda, kromě toho teda, že má jako tady nějaký ty léčivý, teda nějaký ty, ano, léčivý účinky v tom spirituálním světě a je to takhle silný symbol, tak se používá a je léčivá i v té jako bylinka, ano, v té bylinkové
nebo bylinné medicíně k léčbě různých onemocnění. Jo? Říká se, že má třeba uklidňující účinek na mysl a tělo, že pomáhá snižovat stres, ano, úzkosti. Jo? Tady aspoň vidíte, jak to krásně na sebe všechno navozuje. Květ se také používá třeba k léčení dýchacích potíží, jako je kašel, nachlazení. Tak je logický, že když mám úzkosti, tak mám srdíčko a plíce prostě stáhnutý, jo? A já potřebuju být otevřená tomu světu, lehce se dýchat, nadechnout se, vydechnout, ano, nádech, inspire, inspirovat se a vydechnout, expire, to znamená něco skončí, ano. A my máme tady eterický olej z kopretiny, a o tom se teďka zmiňovat nebudu, každopádně mám v knihách, tady mám spoustu knih, tady furt na ně koukám, víte, tak jsem našla i zmínky i v různých kulturách, ano, že když budete darovat kopretinu, tak je to jako dar vyjádření těch romantických citů, upřímných, poctivých, nevinných, jo. Věří se třeba, že tato květina, ta kopretina, že může posílit vztahy, přinést štěstí, radost, jo, těm, kteří obdrží. Takže vy jste teďka obdrželi vlastně sice kopretinu na nějaký keramice, ano, ale obdrželi jste vlastně štěstí. Už jenom ten symbol, ano, symbol prostě už vlastně symbolem toho štěstí, že nás nabádá právě, abychom si vážili těch jednoduchých věcí a může nám připomínat, že bychom měli opouštět negativní myšlenky a emoce v naší mysli a zaměřovat se na nějaké ty pozitivní aspekty, které nám ten náš život nabízí. Jak jsem říkala, ten jeho žlutý, tadyhle, ano, ten jeho žlutý střed, tak ten taky symbolizuje slunce, symbolizuje světlo, které přináší v tom našem životě a v té naší, já nevím, temné části života nám přináší prostě tu naději a připomíná nám, pořád nám připomíná, že bychom měli hledat nějaké krásné příležitosti, tu pozitivitu a tu radost, jo. Pak tady máte samozřejmě ještě slovo energie, tak to je jasně, že ano. Energie je totiž všude kolem nás a pak je tam od Xenie, což jsem samozřejmě já, ano. Nicméně ono to má totiž ještě úžasnou symboliku, i to moje jméno, protože X patří v amerických a anglických zemích jako zkratka pro Ježíše. Ano, prosím, ano, takže já se ráda jako křížkem, jako X, jo. Takže proto oni právě píšou to Xmas, ano, jako, jo, Christmas, Xmas, jo. Takže X, tedy máme rovnováhu jak nahoře, tak dole, jak vlevo, tak vpravo, ano. Takže říkám, já se velice ráda podepisuju jako X, jo, jako křížek, no. No pak nám tady zbývá to N, je. E je věčný, je prostě jako, že tvůj duch bude žít, N je jako vznešený, takový to královský chování, ano. To E může být ještě i dokonalost, vášeň, jo, taková jako pohon, jo. Prostě miluju svoje jméno Xenie, ano. Musím říct, že i moje dcera od dětství mi neustále děkuje za to, že se jmenuje Xenie a říkala, jestli bude mít holčičku někdy, teď ještě mladá v této chvíli, když, co my víme, že ano, tak, že se taky bude jmenovat prostě jako Xenie, ano. Prostě já bych řekla, že tato placka je velice nadčasová, ochranná, samozřejmě velice praktická. Opakuji teda, ještě se tady vrátím na ty pozemské záležitosti, že si na ní můžete teda nakapat tu směs těch eterických olejů, vložit si ji do skříně, klidně do lednice si ji můžete vložit, aby třeba pohlcovala ta vůně, kterou si na to dáte pachy, ano, tady doporučuji třeba citron, ten je velmi příjemný, dezinfekční, pohlcuje ty pachy, ano, když si nakapete totiž citron do ledničky, tak ona vám, ten citron vám vyžere tu umělou hmotu, ano, takže opatrně. No a
samozřejmě s tou knížkou Vina a trest je úžasný, protože vlastně ta placka a ta vůně nám ukazuje, že žádná vina a žádný trest neexistuje. Ano, je jenom svým způsobem taková jako karma, to znamená, že neseme následky svých myšlenek a svých chování. To ano, to neseme, ano, ale není to vina a trest. Za to, co se nám děje, si můžeme my sami, protože i když nám život dá nějakou těžkou situaci, tak zase, jestli já se na to budu dívat jako nějaký morous, nasranej, teda chtěla jsem říct naštvanej, nebo prostě se na to budu usmívat a budu si říkat, já to zvládnu, jo, je to sice na nic, chtěla říct zase, jako, je to sice na nic, ano, je to složitá situace, velice, jsem mírně indisponovaná, ano, nicméně já tu situaci zvládnu. Jo? To já velice ráda totiž tu větu indisponovaná jako vysvětluju lidem, že pokud má člověk problém, tak kolikrát, když mu to někdo řekne uhlazeně, jakože je třeba mírně anebo více indisponován, takže to nevyzní jako to, že je totálně v prdeli a potřeba něco za sebou udělat. Jo? Takže přátelé, užijte si energii a symboly, ano. Mimochodem energie od Xenie mi vymysleli moji klienti, mě živí masáže, já jsem zdravotní masér, živí mě masáže, mám mnoho klientů už od roku 2005 vlastně a tady v Brně od roku 2007 a ti to mě právě vymysleli i webové stránky Energie od Xenie. Takže já věřím, že i dnešní dáreček vám udělá radost. Je to opravdu krásná záležitost. Dokonce i začala tím jedna moje klientka, od té doby to začínám doporučovat, milovaná Darka, jestli můžu vzpomenout tady, Darka Donaťáková, ona má už vnoučka a tím, že to je neglaruzurované, ano, tak vzali barvičky a prostě si tu kopretinu na té placce vymalovali tak, jak se jim to líbilo. Ano, že nemusíte zrovna třeba ten žlutý středa, bílý kvítka, klidně si udělejte, jak to vnímáte, jak to cítíte, protože barvy léčí. Ano, já dneska budu mít školu, nebo mám víkend školy alchymie a budeme vyrábět svíčky. Výrobu svíček máte v online kurzu Labirint duše, kdybyste chtěli. A samozřejmě svíčky budeme dělat barevné a budeme se bavit o barvách, protože oni mají svoji vibraci. Tak já si myslím, že jsem vám dala veškeré informace, když tak tady vidím nějaké komentáře, ale já si to zkusím tady takhle zapnout sledující a zkusím... Ano, rozbalí. A já už to vidím, tady. Já jsem teda ale šikulka za ty roky od roku 2018, už zvládám zapnout komentáře. No není to nádherné? I takto se můžete dívat na svůj život, jo? Zvlášť, když jste trošičku jako já, že? Zdravím, Ksenuško, pěkné ráno, krásný den, krásné ráno, krásné ráno. Tak, dotazy asi tady k tomuto nebudou, že ano? Takže já vám přeji velice krásný den. Dneska máme velice zasněženo, nádherně, takže já se jdu brodit s účastníky školy alchymie ve sněhu. Budeme si dělat domácí trdelník, budeme si ho opekat na ohni a fotky a návod na trdelník na ohni. Normální ohníček si uděláte, ano, nemusíte nějaký speciální. Najdete na mém blogu Energie od Xenie, tam je lupa, trdelník a fakt je to zážitek. Hezký den.